Že jste přišli,
a vzali jste mi hovor a rozloučili jste se mnou, tak nabývám dojmu, že aspoň trošku toho mého pražanského umění a trošku mého člověka dostává do vašeho stavěství pořešky. Zdraví dnes, tady s váma hrá Tomko Krátel, Červenou Kráně Rádi. Thank you.
Absolutně zastraný, jiný pí a rodiny.